Ano, pánové, říkali jste si někdy, jaká je největší herní mapa a vešla by se na ní moje máma? Dneska dostanete minimálně na jednu z těch otázek odpověď. Pojďme se podívat na porovnání velikostí herních map. Toto video je sponzorované hrou Shakes and Fidget. Více o tom později ve videu. Když začínáme Rocket League, není to asi nejmenší mapa na světě. Ok, po Rocket League tady máme Assassin's Creed 2. Florence je taky poměrně malá mapa, bych neřekl, že nějaký Assassin měl takhle malou mapu. World of Tanks, jasně, 1 km². To se dá přejet poměrně rychle. S tankem Apex Legends, 36 km. Já jsem Apex jsem překvapivě nikdy nehrál. Hele, Fortnite, kámo! Ježišmarja, ta nostalgie takovýho času strávený na původní mapě Fortniteu. A to jsem proběhal skrz naskrz tolikrát. Jo, počkej, teď jsme v Londýně mimochodem. Pro porovnání. OK, dobře. Co nám dál? GTAčko 3. Wow. Vůbec neřekl, že to bylo větší než celá Fortniteová mapa, ale je tam podstatný rozdíl, jestli na té mapě můžete třeba jenom běhat, anebo jestli na ní máte nějaký vozidla, potom časem i letadla a jiný způsoby dopravy, a taky jak moc je to propracovaný. Marvel's Spider-Man. OK, toho jsem hrál chvilku, ale nedohrál. Co nám dál? Mafie, wow, původní Mafie měla takhle obrovskou mapu. Hezky. Ale nutno říct, že to, co jste na té mapě mohli dělat, bylo podstatně rozdílný. Metal Gear Solid 5, LA Noir. Občas nějaký starý hry měly fakt gigantický mapy. Tady třeba vidíte Skyrim a zjistím, že ze Skyrimu měl každý pocit, že ta mapa je úplně nekonečná, když jste to hráli poprvé. San Andreasko bylo překvapivě větší. Jak starý je San Andreasko? 2004, OK. Oblivion, ještě větší, ale myslím si, že tady budou ještě jedny Elder Scrolls, to budou ještě větší než tohle. Horizon Zero Dawn, úžasná hra, to jsem hrál na PSK, to je velmi, velmi dobrá. Wow, PUBG je takhle obrovský. Až porovnáte Fortnite a PUBG, tak je to trochu rozdíl, ale opět, co jsem říkal předtím. Hej, ty, slyšel jsi už někdy o hře Shakes and Fidget? Jestli ne, tak o ní uslyšíš teď. Legendární prohlížečovka zabíječ času celého mého dětství je pořád v plném provozu a má spoustu nových updateů, ale i to svoje starý fantasy kouzlo. Je to naprosto jednoduchý, vyberte si jednu z 8 tříd pro svého bojovníka a vyražte schánět slávu po celém světě Shakes a Fidgeta. Aktuálně ve hře probíhá událost legendárního podzemí, které zde bude až do konce června, takže bych ho doporučoval využít. Je to jediná příležitost k získání legendárních itemů, stačí porazit finálního bose, Dungeon Master level, ve kterých musíte dělat správný rozhodnutí a řešit nástrahy. Všechny úrovně mají stylový český dubbing a obecně je to velmi příjemný zpestření hry. Zároveň mám pro vás všechny speciální kód na houbičky a šťastný mince. Stačí mít aspoň level 50 a zadat kód vedry podtržítko B-Day do obchodu s houbičkami. Budete to mít zároveň napsaný v popisku videa. Díky hře Shakes and Fidget za opakovaný sponzorování mého kanálu. Peníze z toho půjdou do klimatizace, protože tohle je fakt hrozný to vedro. A jo, zpátky k videu. Co si myslíte, že bude největší hra, dámy a pánové? Znám se do komentářů, co myslíte, že největší. Myslím si, že většina z vás tuší, jo. Není to zase tak těžký odhadnout, si myslím. Red Dead Redemption 2, wow, OK. To je dost masivní, jasně. GTA 5, teď tady přijde už jako velmi profláklá klasika, tohle je. Je to snad jedna z nejprodávanějších her v historii, ne? Druhá, hned po Minecraftu. Minecraft 238 165 milionů kopií, ale jako tam trošku rozdíl v ceně. Dobře, AC Origins, OK, Far Cry 6, ty kráso. Cyberpunk, tak teda nevím, jestli nějaký Elder Scrolls budou ještě větší, se nejsem jistý. Cyberpunk 2077, 106 km². Mrzí mě, že jsem se do té hry víc neponořil, teďka když už je odbugovaná, snad, tak bych ji možná mohl zahrát. Wow, Witcher 3 byl takhle obrovský, jsem se snad nikdy neuvědomoval. A to tam máte jenom svoji zlatou klepnu, že jo? Máte tam teda fast travel, což taky asi dělá dost. Co tady máme dál? Ark Survival Evolved, Ragnarok, Vovko, wow, ty kokos, jasně, ale nevím, jak moc se dá počítat, mě by zajímalo, jestli těch 207 km² jako zahrnuje i vodu, ale asi ne, to bude asi zahrňovat jenom pevninu, no ty kráso. Ježiš, tam jsem proběhl každý kout, to byly tak skvělý časy, v životě bych nevyměnil svoje, že mi vždycky říkal, hej, budeš toho litovat, že jsi prohrál celý roky u Vovka, ne, nelitu jedinýho dne, udělal bych to znova úplně stejně. Arma 3, ano, Čechy šajnujou, někam jsme to dotáhli, máme velkou mapu, dobře, my jsme to nikam nedotáhli, to udělali v tom studiu. Lord of the Rings Online, kde je zajímavý, že prostě máte občas hry, já třeba jsem slyšel, že existuje, ale v životě jsem z ní neviděl jediný video nebo tak něco. Blizzard Online samozřejmě, o tom jsem slyšel hodně. Třeba jako Pán prstenů Online, tak o té hře jsem, neviděl jsem z ní třeba jediný video nikdy, ale má
prostě dvakrát větší mapu jak WoWko. To je zajímavý, kolik MMORPGček existuje, který jsem nikdy nehrál. Dobře, BDO, jasný. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Ani jako pořádně netuším, co je. True Crime Street of Adelaide. To je taky stará hra, ne? 2003. Jenom si tato hra vyšla v roce 2003, vypadá to jak takový Lidl GTAčko, no, ale nemám tušení, jaký je gameplay. Guild Wars Nightfall, Just Cause 2 a Sharon's Call. A Sharon's Call taky zajímavá, velmi zajímavá hra. Final Fantasy 15? 1810 km. Jasně, a teď tady přijdou závodní hry, protože tam už je... Tam to je samozřejmě strukturovaný trochu jinak, tam nemusíte mít promakaný každý kout té mapy a nedá se to porovnávat. The Crew, 6000 plus minus 1000 km čtverečních. Fuel, to podle názvu hra bude závodní hra. Velikost Velké Británie pro porovnání. OK, Elder Scrolls 2 Daggerfall. Celkem prostorná hra, byla náhodně generovaná, pokud se nepletu. Že to nebylo jako po každý úplně stejný ten obsah. Grafika byla naprosto revoluční, jo. Pochází z roku 1996. Jo, myslím si, že bych si to musel zahrát, abych pochopil, co doopravdy ta velikost té mapy znamená, jestli to je v nějakém faktoru porovnatelný s tím zbytkem. Druhá světová válka online. Co to je? Co to vůbec je? Dobře, teď už se dostáváme do velkých kluků. Elder Scrolls Arena, jo, je to z roku 1994 a nevím, jestli se dá, jako ano, máte tam určitou mapu, ale nevím, jestli se dá mluvit o tom, že by tam ty lokality doopravdy měly ten jako rozsah. Je to fakt původní Elder Scrolls. Jsou fakt zajímavý hry. No dobře, pojďme pokračovat dál. Co nás tady ještě čeká? Ještě před sebou máme chvilku porovnání. Ano, Microsoft Flight Simulator, docela nová hra, kde můžete proletět celý svět s vaším oblíbeným letadlem. A teďka přijde to, co si myslím, že se hodně z vás myslelo, že bude největší hra. To je Minecraft samozřejmě. Pojďme ještě nepředbíhat. Jo, Minecraft je velký jako Neptun. Pokud jste někdy proběhli celou mapu Minecraftu, což jde udělat, pokud máte volný měsíc svého života, tak je tak, kdybyste přeběhli Neptun. Jenom nemusíte používat svoje nohy a dealovat s přírodníma podmínkama, no to je jedno. Jupiter, jasně, tohle asi známe. Star Citizen je poměrně nová simulační vesmírná hra, kde prostě obchodujete a prozkoumáváte vesmír. Nehrál jsem ji ještě, ale vypadá dost zajímavě, přinejmenším. Myslím, že to není jako hra, ale spíš životní styl. Aspoň tak jsem jako pochytil ten vibe z toho. No a jo, jak vidíte, tak očividně má celkem velkou mapu, jo. Když to porovnáte s tím 1 km², na kterém jsme začínali, tak je to celkem pokrok. Tak co nás čeká dál? Jasně, tohle je náš systém. Jak se tomu říká, sluneční systém? Nebo já zapomínám český termíny, to je špatný. Hamburger, ano, vesmírný hamburger Gomezův. O, to je hezký, že vám tady do toho dají i trošku našeho vesmíru. A tohle je mapa pro EVE Online. EVE Online je taky dost zajímavá hra. Na podobný žánr jako Star Citizen, jenom trochu starší. Jo, taky prozkoumáváte vesmír, máte vše možné profese, které můžete dělat. A jestli se nepletu, tak je to dost. Nechci říct pay to win, ale můžete v té hře utopit fakt ranec peněz. Samozřejmě se dá asi hrát i free to play, ale řekl bych, že je to zábavnější s penězmi. A taky se nedá přesně určit ta velikost, ale zhruba někam sem. No a teď nás čeká ten největší gigant, jestli se nepletu. Tady už se ztratili všechny ty předchozí mapy, jakože drtivě všechny předchozí. A co nás čeká teď? Hádejte, dámy a pánové. Elite Dangerous, dobře, tak to ještě není ten poslední, pardon, spletl jsem se. Opět vesmírná simulace, stejný téma jako předtím, gameplay bude hádám asi jiný u každý z tady těch her. Tohle vyšlo v roce 2015, takže je trošku modernější, to je znát na té grafice a to, že tohle si nemyslím, že je přímo jako gameplay, ale... Jo, podobný žánr, což je u všech těchto her jako stejný. No a teďko ano, No Man's Sky, dámy a pánové, je ten největší masivní gigachat. No Man's Sky je naprosto úžasná hra s úžasnou historií. Pokud trochu mluvíte anglicky, tak vám velice doporučuji tady to video osvícení No Man's Sky. A oni tam jsou dokonce český titulky, takže velmi doporučuji. Je to o historii toho, jak tahle hra byla spuštěná a jak se potom zachránila a dneska je v naprosto fenomenálním stavu. Jsem strašně rád, že to neskončilo s tím, že by to upadlo v zapomnění, ale místo toho té hře byla věnovaná láska a stalo se z ní něco krásného. Tohle byl fakt zajímavý kus jako herní historie. Líbí se mi, že tam máme i prostě přítomnost toho, kam se to vyvinulo až vlastně za posledních těch 25, možná 30 let už skoro. No a jo, proto to bylo to vše. Já vám děkuji za sledování, díky všem za sponzoring, ještě jednou odkaz máte v popisku videa a to bude všechno, mějte se krásně zatím. Čahoj!